čtvrtý obecní ples Petrovic u Karviné připadl na 24. ledna a jako obvykle se koná v romském kulturním a společenském centru v Karviné. Parker je od prvních okamžiků zaplněn tanečníky. Páteční plesový večer zahájil slavnostním slovem starosta obce a hosty přivítali také děti taneční skupiny Diamond Dance, které předvedly ukázky latinskoamerických tanců. Polská historická šermířská skupina představila vystoupení s husarskými šavlemi a také ukázku střelné zbraně ze 17. století. Orientální nádech plesu dodala taneční skupina Zubajda, která předvedla tanec z vějíře a křídly. Inspiraci k tanci mohli hosté čerpat z ukázek solového tance skupiny Diamond Dance. Jak se vám líbí na plese Petrovic v Karviné? No, jsme na plese teď obecně poprvé a musím říct si, že je to opravdu vynikající, jsme spokojeni a doufám, že do budoucna se to stane pro nás tradice. Letošní ples je opravdu kouzelný, ačkoliv jsem na letošním plese úplně poprvé, stejně jako moje kolegyně, musím říct, že úroveň je velmi vysoká a podařilo se to organizátorům na jedničku. Velice se mi líbí, už jsem tady po nevím které. Je to tady fajn. A co vás přivedlo opět na ples? To samé co předtím, příjemná atmosféra. Líbí se mi velice moc, bavíme se dobře, tančíme, hudba dobrá, jídlo dobré, všechno se nám líbí. A jste tady poprvé nebo navštěvujete ples pravidelně? Pravidelně navštěvujeme. My jsme Petrovičané, takže pravidelně. Jak se vám líbí letošní ples Petrovic u Karviné? Takže já jsem na plesu poprvé v životě a líbí se mi tady hodně. Líbí se mi atmosféra, tance, hudba, děvčata. Je tady nádherně, krásné jídlo, krásná hudba, super lidi, skvělá zábava, úžasné. Na Petrovickém plese se nám líbí strašně moc. Každý rok je lepší a lepší a lepší a doufejme, že za rok bude ještě lepší. Pozvání přijali také zástupci petrovických partnerských obcí z Godova a ze Břidovic. Jak se vám líbí na plese Petrovic u Karviné? Jestem naprawdę zachwycony. Muszę bardzo podziękować panu staroście za zaproszenie. Jestem pod wrażeniem wielkim występów, muzyki, jadła na stołach i w ogóle towarzystwa. Jestem bardzo zachwycony. A przy okazji chciałbym złożyć najlepszego na nowy rok staroście, jego pracownikom i wszystkim tutaj obecnym. Ja jestem osobiście trzeci raz. Jest zawsze fajnie i to, bo my z gminą Petrovice prowadzimy współpracę jako sąsiednia gmina Godów i to jest, realizujemy projekty rowerem do sąsiada ostatni, wcześniej jeszcze sport i kultura nas przybliża, także jesteśmy w stałych dobrych układach. Gmina Petrovice to jest najbliższy partner dla nas. Przed sali si hosté mohli nechat namíchat alkoholické i nealkoholické drinky profesionálním barmanem a stoly byly prostřeny bohatým rautem plným nejrůznějších specialit. V průběhu celého večera se prodávaly lístky ke slosování o ceny sponzorů obecního plesu. S úderem půlnoci v sále vypukl soutěžní duch a všichni s napětím očekávali, které číslo bude vylosováno. Letošní ples opět svou příjemnou atmosférou a pestrým programem přilákal mnoho zájemců o kulturu a společenské setkání s přáteli. Čtvrtý obecní ples Petrovic u Karviné se opět vyvedla a nezbývá nám, než se těšit na další ročník. Pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.